Ahoj, já se jmenuji Wendy a dnešní video bude jak cvičit šňůru. Začneme rozcvičkou. Levou nohou ji dáme nahoru, potom pravou, dozadu pravou, teď levou dozadu, levou dáme do boku a to samé uděláme na levé noze. Potom uděláme tohle, nevím, jak se to jmenuje. Potom jednu ruku prolečeme a druhou ruku. Potom uděláme tohle a musíte sedět na patě, nevím. A přitáhneme se k noze, uděláme to samé na druhé. Potom si sedneme a přitáhneme se na zem a dolů na zem. Potom to uděláme to samé. Potom přitáhneme se k nohám a perujeme. Potom budeme dělat vyšvih, kde to moc nejde, protože klouže to. No a potom to budeme opatrně zkoušet dolů. Takže ahoj.